finanční služby a peníze jako veřejné statky. Je to už 11. akce tohoto semestru, které má jedno zastřešující téma privatizace a deprivatizace veřejných služeb. Proběhlo už od září 8 seminářů a 2 shrnující workshopy. V září jsme diskutovali formy vlastnictví, veřejné statky, co by mělo být veřejným statkem a majetkové poměry v České republice. A v říjnu jsme se potom podívali na jednotlivé oblasti víc v detailech. Proběhly semináře o zdravotnictví, školství, veřejném prostoru, důchodovém systému, sociálních službách a minulý týden o kultuře a umění. Dnes to budou finance a peníze. Bohužel nám vypadla paní Johannisová ze zdravotních důvodů, tak bych ráda přivítala paní Ilonu Švětíkovou, ekonomku. A také bych poděkovala nadaci Roze Luxemburkové, která financuje Pražskou školu Alternativ, stejně jako spolupracujícím organizacím Alternativy z Dola, Masarykové demokratické akademii, Socialistického okruhu, Socialistické solidaritě, Eurosoláru, Centru globálních studií a Iniciativě pro ALT. Já už nebudu déle povídat a vrhneme se rovnou na téma. Prosím.